to nejcennější, co člověk má. O lidském životě někdy rozhodují vteřiny, minuty, ale i přítomnost někoho, kdo je vám kdykoliv připraven pomoci. Někoho, kdo vám řekne, žij dál, tohle není tvůj poslední den. Dobrý den. Záchranka! Naše dítě přestalo dejchat. Řekněte mi adresu. Kautského 5, Praha 6. Aha, a jak je dítě staré? Půl roku. A nemohlo něco vdechnout? Je po jídle nebo po kojení? Nevím, prostě nedejchá. Dobře, zkuste položit dítě hrudníčkem na svoji dlaň a druhou rukou ho poklepněte mezi lopatky. Dejte, pane Liba. Tančím tak rychle, jak mi roky dovolej. Je to dítě. Ale druhý skřítek v tomhle týdnu. Aspoň budete mít lepší nosítka. Vtipnej. Zprava dobrý. Jo, dobrý. Dejte manželce telefon a vy budete dělat to, co já budu říct. Takhle malý dítě jsem nikdy neintuboval. Váš pan otec byl na intubaci machr. A vy jste určitě po něm. Tak na to šlápněte. Ale vy nás nezabijte dřív, než tam dojedem, Fando. Nic. Zaklonit hlavičku. Sta i nos dítěte. Gábo, nebože, pomozte nám! Sakra. Klid, šéfe. Nedýchá, pořád nedýchá. Přijďte, doktorku. Dojeli jsme. Jsou to už jen dva bloky. Neslyšíš houkačku? A co tak přednost prava, ty vole? Ne, já jsem měl muziku na hlas. Jo, muziku, aby ti příště nehráli hřbitové zahrado zelená. Fando, no? Zavolejte náhradní auto. Jo. Turku, nepotřebujete někam hodit? Po dva bloky dál. Kautský opět. Tak pojďte, naskočte si. Díky, moc jste nám pomohli. Nepotřebujete ještě s něčím pomoct? Ne, díky, to zvládneme. Jsem minul po... Ale my jsme nevolali papiláře, ale sanitku. Který patro? Druhý! Druhý. Krásný nový rok přijel pod papiláři. Tady rychle, prosím vás. Dobrý den. Kam jste prostě? Pane doktor, prosím vás, zachraňte ho. Občas jakoby se nadechnul. Fajn, pokračujte. Všechno, jenom nám zachraňte, prostě. Je v pořádku, nebojte se, teď ale nechte pana doktora pracovat. Napojíme se ho na monitor a pokračujte, nepřestaňte. Uděláme žiju. Jakou krvou? Modrou. Kde jste nechal Fandu, doktore? Nedala nám přednost dodávka, auto je nepojízdný. Infuzi. Hrašku, pojď, prosím tě, dejchej! Tak pojď, malej, chyť se. Sakra, nechce naskočit. Neudělejte něco, zachraňte ho! Poťas, uvidíte se, nechce nás pracovat, ano? Adrenalin s atropinem. Připravte intubaci a trojku roudu. Pojď, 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 Mirášku, dej mi, prosím tě, dej. A je to. Naskočil. Ah!
Přeste bákovku a poli. My s propětní nebereme, pane Kluvě. Kdyby něco chybělo, tak zavolej, já mám telefon u sebe a my pojdeme hned za váma, jo? Prosím vás, vezměte si to, chceme vám jenom poděkovat. To je dobrý, poděkujte, Tanner. To je co? Telefonicky asistovaná neodkladná resuscitace. Bez toho byl... Kluk a povídá, tato, najdi mi nějaký pozemek, pěkný s výhledem. Já to koupím a nechám tam postavit vilu s bazénem, chápeš, jo? Tak jsem ho poslal do háje, že mi stačí moje 2+ vana. To jsou ty jeho americký maníry. Dal jste si sem jeho fotku? No jo, mám ho tady, kluka. Kdy přiletí? Přímá linka New York Praha. Předne si to zítra přesně v 11.55. Nakonec to možná ještě bude pěkný den.